pátek 1. března vstoupili hokejisté VHK Robe do čtvrtfinálových bojů playoff. Jejich soupeřem jsou v sérii Jestřáby z Prostějova. První třetina byla dlouho bez nebezpečné střely na branku. Oba týmy chtěli co nejdříve přebrat iniciativu, ale nedařilo se. První zvrat přišel v čase 8:53, kdy se Jestřábům nepodařilo ideálně rozehrát a kotouče se chopil Luboš Rob. Ten si zajel k brance a backendovou střelou zakončil. Další vlnu radosti zažil Lapač až na konci druhé třetiny. Opět se podařilo skórovat Robovi, který i s dávkou štěstí dostal puk za Neužilova záda po druhé. V čase 56:11 hrál Vsetín přesilovku, kterou dokázal využít. Slováčkovo nahození od modré dokázal do sítě nasměřovat Teoret a Valaši s konečným výsledkem 3:0 se ujali vedení v sérii. Druhé utkání série se hrálo hned v sobotu 2. března. První část hry zůstala tentokrát bezbranková. Vsetín vstřelil úvodní branku až v čase 26:08, kdy slováčkovou přihrávku využil Karafiát. 10 minut před koncem zápasu hrál VHK přesilovou hru, kde po kombinaci slováčka, Jonáka a Roba poslal do dvoubrankového vedení Teper. Za 2 minuty odpověděli i Jestřáby, když za hosty skóroval Kolář. V závěru hrál Prostějov powerplay, tam vystěl kotouč Pechanec, který poslal od obrané modré puk do prázdné branky. Vsetín už vedl 3:1, ale hostující tým se nevzdal. Utkání zdramatizoval Husa, který snížil na rozdíl jedné branky a 40 vteřin před koncem vyrovnal na 3:3 Wolf. Prodloužení se hrálo pouze 1:08, když se Valaši přihrnuli před hostující branku, kde se nejlépe orientoval Kucharčík a svou střelou zvedl vlnu euforie. Vsetín zdolal Prostějov 4:3 a vede v sérii 2:0.